jen tak neuvidíte. To je první letošní nádhera. Vidí určitě. Jo, první. Dobrý den, já vás všechny zdravím u dnešního novýho houbařského videa. Docela dost popršelo, já doufám, že nějaký houby konečně začaly růst. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Jděte se podívat tadyhle na ten mazec. Koukejte, tipuju, že toto jen tak neuvidíte. To je první letošní nádhera, která tady takhle vyrostla. Podívejte se na tu bombu. Přenádherný křemenáče rovnou tady na tom místě. Tak si je půjdeme pěkně vytáhnout. No a jdeme na to. Nožičky, to bych vám přál cítit v ruce, to je nádhera. Další. Podívejte se na tu nohu, překrásné houby. Tak, rozděláme si nožík. A spodeček takhle odříznu. Podívejte se na to. Krásný zdravý houby. První. Druhá. No, ty nožičky bývají velice často tvrdý. Proto je lepší je nechat v lese. Tak. Další. No, máme pět překrásných krasavců. Krásný křemenář šmrkový, překrásný zdravý plodnice. Tak. A pokračujeme v hledání, přátelé moji. No a samozřejmě, kdo moje videa sleduje, tak už víte, že musíme jít na můj milovaný svah, který nám tady dneska, podívejte se, nachystal takovou krásu. No. Další krásný křemenáč. Protože je tady sám, ale to vůbec nevadí. Podívejte na to. Podívejte se. No a samozřejmě ti z vás, kteří sledují moje videa pravidelněji, jistě už víte, že jsme na starém dobrém křemenáčovém fleku. A podívejte se. Tady se jeden už násměje. Vypadá to, že něco ho ulomilo. Větší pravděpodobně nějaký divoký zvíře. Ale za mě nožka bude v pohodě. Podívejte se, trošku ohlodaný. Ale jinak mu nic není. Samozřejmě vyndáme. To tu zbytečně nezahnívalo. A jdeme se podívat dál. No a dámy a pánové, podívejte se na tady tu úžasnou rodinku. Tady je jeden, druhý, třetí. To si myslím, že ještě zahrneme. Jen ty vyndáme. Tady zahrneme ty překrásné křemenáčky. Tak, ty si schováme. Ještě jsou tady další podtím. Vidíte? Je nejlepší řešení. Vidíte takhle. Pěkně. To je větší a pozadní. On ještě dere taky další malinký. Takže my si vezmeme a teďka vám ukážu. Tenhle ten maličký, toho schováme, tady ten nějaký škaredý už od pohledu. Tohle jim dáme, dívejte se na něj a dáme nahoře. Ten na směje krásný velký kousek. Dívejte se na to. Vidíte ho? Ještě malinkatý, tohle ho půjdu. Ten ty očistím.
našel další hnízdo velkých křemenáčků. Teď tu ale nechám. Chci se pochlubit, že jenom cestou se na toto místo jsem našel 10 asi úplně posteklých hřibů. Nevím, jestli to byli borováci nebo co to bylo, ale prostě úplně rozteklý. A si tom jsem tady chodil, je to pár dnů a místu nebylo. Najednou, jak kdyby, podívejte se, tady vám to ukážu, tady je jeden přesně z těch, o čem mluvím, že se tady je hlava, tady je ještě noha, tohle si někdo ulomil, protože je to tu dost prochozený a zatím jsem žádného malýho neobjevil. Hej, možný, že začali v jedné vlně a pak najednou přestali, ty starý se rozpadli a mladý asi budou teprve následovat. Kapr šelo celou noc, ale podívejte se, já jsem to zařekl. Podívejte se na toto. Je to tady, kamarád, tady je dokonce druhý. Konečně se mi povedlo najít. Je to tam. No. Dobře vidíte na té kameře, je to ten nádherná houba. Tak, ale dáme ho. Jak už tady je. Pojďte se na tu božskou houbu. Já jsem si takovýhle hříbek, musím potěšit u každýho. Překrásný kus. A konečně rostou. Já si myslím, že můžete říct, že hříbová sezóna je odstartovaná. No, pojďte škrábat se mnou. Ale dívejte se na tu parádu. Jak už rostou tyhle sty, tak už je houbaření v plném proudu. Nádhera. Jeden, ještě druhý, jo. Ten je něco hezčí, musím povědět. Ještě ani nenapadený hmyzem. Samozřejmě tyhle ty houby na začátku léta jsou velice často napadený hmyzem. S tím se musí člověk smířit. A tady je kousek vejš, zatím vypadá úplně krásně, skvěle. Tak jo, dám ho do košíku a jdeme dál. No, o tři kroky dál, další krasavec. Je to krásný, menší plodnička, ale zase krásný hříbeček. Tak ho dáme do košíku a jdeme dál. No kamarádi moje, přiznám se vám, že hůb moc neroste. Takže je to trošku chladnější místo. Ono zase tady budou později, já si myslím. Ale mi to přijde, že je to tu asi tak 10x prochozený. Tam se podíváte, tam je prostě nějaká houba rozkopnutá. Vypadá to, že bohužel je víkend. Já jsem se nedostal v týdnu. Což asi jeden problém, protože to v takové fázi, jaký to je. Když musím povědět, že nevidím, že by tady jakože byly nějak rozkrájený díky nebo to. Teď si myslím, že tu poroste pár, ale čekal jsem, že byl nějaký křemenáčky aspoň. No, zatím nic. Jdeme se pokročit. Zase to vezmu vrchem zpátky a na jižní stranu. Tam si myslím, že by to mohlo být lepší. Zase jenom tady je to chladnější a možná ještě tady pár prostě potřebujou. Ale než to vypnu, tamhle vzadu už jednoho vidím. Podívejte se, první šampion, co se tu nás směje, podívejte. Taký krasavec, co mi říkáte? Podívejte se na tu krásnou houbu. Krásná mladá plodnice, který nechybí nic a nemá vědět ani jednoho červíka. Je to paráda, je to tady prolíst. No, třeba a kdopak ho už vidí z vás. Vidíte se, při cestě na kopce. Jaký nádherňák tady on sedí. Čeká tu na nás. No, dívejte se na něj. Wow, to je parádní kus. Plně krásně tvrdý. Úplně vyskočil z té země.
se asi těšil, až ho někdo najde. Štěstí jsme ho našli my. A je slimák nebo mouchy. Krásná tvrdá noha, krásná plodnice řípu borového, podívejte se na to. Si myslím, že to musí těšit každýho, kdo má rád houby, tak budeme očistit. Tak, patrně odkrojíme. No, krásně takhle oškrábeme. Tak, jde se na tu parádu. Prostě čistá radost. Ještě pak doma do opláchnu, to už je jednoduchý, podívejte se na tu bombu. A samozřejmě děkujeme všem za odběry, lajky, komentáře, který mi vždycky tady pod video píšete. Moc děkuju, moc si toho vážím a vždycky mě to motivuje natáčení dalšího videa pro vás. Tak jdeme dál. No a teďka pojďte se mnou, protože tohle je pan Hřib. Pojďte se na to, kamarádi, můj podívat. Toto je výstavní bombardák. Podívejte na toho klesance. Plně překrásný, zdravý určitě. Jo, když ho poplácáte, to je paráda. Hodně lidí se ptá, proč se plácá po houbách, nebo proč to hlavně v jižních zemích dělávají. A je to proto, že když poklepete, tak velice často, když je ten klobouček napadnutý silně hmyzem, tak on se rozpadne a nemusíte ho trhat a prakticky se vám nerozteče po rukách. Takže to je takový malej trik. No, se takhle pěkně obkroužíme. Co na to říkáte? Jak se vám líbí? Napište mi to prosím do komentáře. Tak, koukneme na to. O, podívejte se na to. Skoro úplně zdravoučký. Malinko chycený. Si potom dovykrojím už. Tak, no a toto samozřejmě uklidíme, aby to nikoho neprovokovalo. No kamarádi, sešel jsem kousek stranou. A už je tady další houba. Podívejte se na to. No, podívejte se na to. Další krásný přemenáček. Jdeme teďka sem dolů do roští. Vidíme, jestli tam budou ještě nějaký řípky. Trochu se nám snížilo slunce, tak se omlouvám za případnou kvalitu přenosu. Bohužel opravdu dřív jsem se dneska nedostal. Vůbec rád, že jsem se doplazil. Se říká, jsem trošku na záda. Si myslím, že asi hodně z vás to zná, že to není moc příjemný. Ale snažím se to nějak rozhejbat a snad to bude dobrý, tak. A tady je to, o čem jsem mluvil, že jsem krásný velký hřib a úplně rozpadlej. To už ho nedá si dělat. Kolem dělání další to není, vypadá to, že rostly dost jednotlivě. Můžeme se ještě takhle podívat okolo. Já už si myslím, že za pár dní začnou úplně všude, i tam, kde ještě nejsou. Protože když už rostou tady na těch stráních, tak to za chvilku vypukne opravdu úplně všude. Takže kdo můžete, berte košíky a ti z vás samozřejmě, co už nemůžou, tak tady dole je tlačítko odběr, dejte si odebírat, dejte si k tomu ten zvoneček, ať vám žádný další video neuteče a já vám zase ukážu, co jsem příště našel. No. A podívejte se na tady ty dva nezbedníky. Podívejte se, jeden takovýhle menší, takzvaný odstihák. Asi tu má brášku. Povím dám, si myslím, že zítra pozítří, tak se zjistí, že už něco roste, protože už evidentně byli vlastně průzkumníci, tu bude tisíc lidí. Tak takovýhle krasavičci. No, podívejte se na to. Pár kroků. Ajle, se na mě směje, jož, nesmím se jenom rozplásnout. Podívejte se. Tento už je kvalitativně
kvalitativně trošku horší. Myslím, že toho už asi necháme i v lese. Ať se vysemení chudák. Je opravdu špatný a my jdeme dál. Další již rozpadlý hřib je tady. Tamhle je jenom vytrájenej. No, tady jsem byl asi pozdě, bohužel. Jak říkám, no, měl jsem jít o 2-3 dny dřív. A bylo by to určitě lepší, než je to dneska. Ale tak to nevadí, já si myslím, že na jídlo mám hůb dost. A samozřejmě prší. Takže věřím, že začnou růst. A podle mě teďka se to teprve rozjíždí, takže dávám tomu už tak týden. A věřím, že jich tady budou desítky. Jenom se říká, musí člověk trochu koukat, nenechat se o něčeho sežrat a stále být ve střehu. No, tak. A já se dopodívám tadyhle vejš, co tam bude. A pak to asi vezmu spodkem zpátky. No, našel jsem na další houbu. No, dnes ještě neobjevený druh. Dívejte se na to. Jedná se o hřib kovář nebo hřib modráka. Krásná plodnice. Vidíte se, jak ten košík se plní. Mě bych radši, kdybych měl menší. Teď je jenom za prvý, na mě je to strašně moc hub. Vidíte se, co je. A budu muset tím zase darovat. Takže teďka, tenhle dejle níž. Tam já se ještě mrknu, co tam je. A potom pomaličku se vydáme k nějakému zhodnocení dnešního dne. No, tím přede mnou je další plodnice, vidíte nějaké hřibovité houby. Pojďte na to. Tak. Vidíte, no, to je krásný kousek, podívejte se. Modrák, zase hřibková, krásná plodnička. Pojďme tady po kolo. Jestli pak se tu ještě nějaký schovává, většinou ty houby rostou více pohromadě, tak by tady ještě nějaký. Tak přátelé moji, jsme na konci dnešní houbařské cesty. Jak vidíte, povedlo se to úplně na jedničku. Našli jsme krásný borový hřiby, čili chvalný znamení, že sezóna je tady. Samozřejmě potkali jsme i přenádherný křemenáče na tento. Ať už to byly křemenáče smrkový, nebo ať to třeba byly takovýhle krásný velký křemenáče březový. Samozřejmě nějaký ten menší hříbek se na nás přišel podívat. Podívejte se. Já si myslím, že dnešní video muselo potěšit srdce každého houbaře. Nějaký ten modráček se nakonec ulakomil a přišel se na nás podívat. Takže přátelé moji, já vám děkuju za vše lajky, komenty. Samozřejmě tady dole je tlačítko odběr, budu moc rád, když si na něj kliknete. No a teď už se s vámi pomaličku loučím a u dalšího houbařského videa zase těším. Naschledanou.